Nakladatelství Albatros se jí podařilo prosadit knížku, a to s ilustracemi budoucích designérů z Ústecké univerzity. Studenti tak poznali, že práce autora nekončí poslední napsanou větou. Zatímco na klasických povídkách, tak ty jsme měli hotové během semináře nebo hodiny, tak na těch úpravách a dalších věcech jsme museli pracovat hodiny a hodiny a hodiny a hodiny. 9 autorů se v 19 povídkách mohlo vypsat ze svých fobií a strachů. Já jsem psala horor s názvem Zavřené dveře, který je o pavoukách. Psala jsem, protože jsem k tomu byla donucena, protože pavouky přímo nesnáším, hrozně se jich bojím. Cílová skupina jsou děti okolo 12 let, ale protože jsme při psaní těch textů zkoušeli, ověřovali jsme si účinek těch povídek na dětech, tak víme, že velmi dobře to čtou a přijímají i děti mladší, menší. A na druhou stranu jsme zjistili, že se při čtení těch povídek bojí i dospělí. Studenti ke knížce Zuby nehty přibalili dárek, CDčko. To také vyrobili vlastními silami.